kulturní telegraf. Dámy a pánové, ale hlavně chlapci a děvčata. Jsme na komorním sále městských kulturních zařízení. Za mnou, jak vidíte, je připraveno promítání pro školku, takže to vezmeme rychle. Kdo chce vidět, co se stane čaroději Koloději, který žije v Černém lese se svými kamarády Havranem, Myšákem a Ochočeným pavoukem, přijde sem do našeho komorního sálu 15. dubna od 15 hodin, protože uvidí pohádku, která se jmenuje Čarodějná pohádka, a tu přivezeme sem k nám do Bělé nezávislé divadlo Patrika Šimůnka z Holých vrchů. Vstupné 50 korun jednotně. Těšíme se na vás. Kulturní telegraf.